Hlavním partnerem Victory Show je web chlastamdoma.cz. Dalšími partnery jsou Eskery, doplněk stravy na podporu imunity a zvýšení odolnosti vůči stresu. Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11. A počítačová společnost Mikenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey. Michael, Victory Show. Nazdar, čau, ahoj vám všem na naší už prázdninové FM ve Victory Show. Tak prázdniny jsou tady a můžu vám slíbit, že celé prázdniny neutíkejte od Victory Show. Náš YouTube kanál bude pro vás vysílat i celé prázdniny, dokonce ze soutěží o víno. Maximálně dokonce první místo je třídenní pobyt v nějakém luxusním vinařství, ochutnávky, tyhle ty támhlety. A protože už papáme, bumbáme, tak vám ukážu, dneska je světový den UFO, proto vám ukážu jeden neidentifikovatelný předmět, který mi přestál nedávno v jedné restauraci na hlavě, potom, co jsem zahlásil, že nemám antigenní test. Tyhle zlatý mimozemštění, už aby si pro mě přilítl. Michael, Victory Show. Dobrý den, doktore. A dobrý den. A tady mám svůj ženu, no tak. Posaďte se, prosím. No to už sedíme, jo, ale... Já se tady jenom něco domaluju, ano? No tak co vás trápí? No tak mě nic, ale chtěl jsem vás poprosit, jestli byste se nepodíval tady na moji ženu, moji starou. Protože jako já nevím, co s ní je, ale takhle furt koukal. Řečeno se tváří dost vykuleně tedy. No já, mně přijde spíš, že čumí jako debil. A nemůže to být tím, že jako se mnou žije? No, tak to teda zcela jistě, ale... napadlo mě, jestli byste jí třeba na chvilku nepovolil tu gumičku ve vlasech, to by možná pomohlo. No my si to tady vzadu. No tak ukáž na to. Takhle jako myslíte, jo? To díky velkou jsme dlužní. Není zač. Michael, Victory Show. Tak jsme tady zase zpátky z psychiatrie, zpátky do studia Victory Show, vítejte. Dámy a pánové, dnešním hostem je Leona Machalková. Leono, v této chvíli čau, ahoj. Rada, ahoj. Jsem rád, že tě se vidím po letech. To jsme dva, já jsem také ráda. No. Tak jak se ti to líbilo na psychiatrii, dobrý, veď? Jakože... Já jsem úplně spokojená. Nestalo čekala se ti... jsem, že to dostanu a dostala jsem. Nebo si čekala, že to by to mohlo být horší se mnou, jako to šlo. Bylo to úplně úžasné. Bylo to naprosto vysněné. Prosím tě, tak klasika, první vstup tady v našem pořadu vždycky je o té koronakrizi, tak jak jsi to prožívala celý ten rok, co jsi dělala, nebo měla jsi naškudleno, měla jsi naharabáno, aby si jako mohla přežívat, nebo jsi dělala třeba něco jiného, třeba si vyšívala, nebo dělala ptačí budky. Prosím tě, fakt jsem se nevrhla na žádnou profesi, ke které nemám žádnou aprobaci. Jo. Ale vyklepla jsem se pochopitelně rezervy, takže to samozřejmě není nic veselého, ale nehodlám tady dělat chudinku. Přežila jsem to a jaké to bylo? Bylo to nahoru dolů, protože jsme se nemysleli, jak to bude dlouho trvat. Safra, že se člověk předčasně radoval v létě, kdy už se začalo trošku hrát. Jo, loni, pak loni přišla, v létě. Ano, jo. Samozřejmě v létě, loni. A pak pochopitelně bylo to, co bylo. Ale tak nějakým způsobem jsem ten čas využila, že jsem ho investovala do sebe. Hodně jsem cvičila zpěv, chodila jsem do zpěvu, také jsem více sportovala a vlastně hodně jsem četla, naučila jsem se spoustu nových receptů. Jo, vaříš taky. Přemýšlela jsem, klovníš, přemýšlela jsem, co bude dál a pustila jsem se i do příprav nový desky, pár live streamů proběhlo, takže pořád jsem se snažila v rámci toho vzduchoprázdná, něco dělat, abych se přišla užitečná a neměla čas na to nějak jako zoufat nebo upadat do nějakých debek. Jasně, no to ani jako, nemůžeme, že jo? Jako,
pochopitelně jsem nebyla úplně vždycky happy, ale myslím si, že jsem to absolvovala teď ten rok a půl, tak nějak dá se říct si důstojný. A jsem ráda, že mi to nestáhlo dolů, že jsem vlastně fakt zůstala Leona plná energie a prostě veselá. A ty jako píšeš třeba některé jako texty, nebo jsi jako autorka, tak, nebo opravdu spoléháš jenom jako na ty autory, ať už hudební nebo textařský, jako nebo, takže jenom tak, jako ne, že jsi do šuplíku psala třeba něco, říkáš, připravovala si novou desku, takže to bylo jako jak, znamená, že jsi oslovovala lidi, autory, kteří jako... Já tě nerozdářím tím, že bych ti řekla, že jsem si něco napsala sama, ale já se ve svém životě tak nějak jsem se uchopila, že jsem opravdu jenom interpret. Jenom snažím se být příjemný, kreativní, zajímavý interpret, ale začala jsem zase znovu oslovovat autory a vlastně vznikly nějaké písničky ve spolupráci s Vašo Patejdlem, s mýma kamarádama Ormovcema, vlastně i s novýma nějakýma aranžérama a už něco máme natočeno s tím, že vlastně desku chystám na jaro roku 22. To znamená teď přes podzim a zimu budeš natáčet. Tak už něco natočeno mám, tak se chystám pracovat s nějakými singly, natočit nějaký videoklip, uvidíme co rádia, však víš, jak to je, prostě není to úplně jako snadné, není to jednoduché, ale myslím si, že mám i typické rádiovky, kterým já důvěřuju absolutně, si myslím, že to jsou věci, které do rádia patří, nevím jak na Color, protože vy jste tady jako opravdu... No určitě tam něco najdeme, protože... Něco jako, tam najdeme. Co já vím, tak jako vlastně začínala si na Golemu, což vlastně ke Coloru se velmi blíží. No a autoři, třeba Roman Holý, ten ti taky dělal nějakou desku, že co já vím. Takže jako, no první. No tu první. To první. No, a k tomu se jsem určitě, na ně pyšná. No k tomu se ještě dostaneme určitě. No a tak nedáš si víno? My teď jako jsme tady ve Victory Show na víně, nedáš si trošku vínka? Prostě, klidně mi dej. Víš, že my jsme spolu dělali jako chlastonajčo, to se dala. A to mi trošku připomíná tu dobu, vlastně jako tu temnou, složitou, s tvým samozřejmě partnerem Bořkem, který vlastně my jsme natočili tehdy, jestli si pamatuješ to chlastonajčo, ty jsi tam o tom mluvila, že to je těžký a vlastně velmi záhy vlastně odešel. Tak jak to tady bylo, to muselo být peklo, veď složitý to bylo. Tak já bych tady ten tvůj pořad nechtěla zatížit teda nějakým rozebíráním tak něčeho. Tak už je to nějaká doba. Odchod blízkého člověka je v podstatě vždycky těžký a není ti to jedno nikdy, ale tehdy to bylo opravdu velmi smutné období, protože Bořek byl velký bojovník a je to, myslím, že to pro člověka, který ví, že ten čas opravdu má velmi limitovaný a ten život, který má rád opouští, tak to bylo velice těžké, takže mě ho bylo nesmírně líto, protože pochopitelně i ta jeho diagnoza rakovina slinivky břišní je velice těžká, náročná, bolestná a on bojoval, ale bohužel nevybojoval a bylo mi líto jej. Sledovala jsem pochopitelně ten odchod, byli jsme si blízcí a také mě bylo líto samozřejmě našeho syna Arturka, protože Arturek měl tehdy 12 let. No, to je šílený. A tak to víš, to není jedno a bylo to na spadnutí, ten odchod, jak říkáš, tak pochopitelně člověk toho byl plnej a když přišel tvůj kamarád Ota Klempas, tak mě, a teď jsem ho uviděla, to je tak, byl rodinný kamarád, tak se pamatuju, že jsem úplně fakt jako zlomil, nejen hlas, ale podlomili nohy, to jsem říkala. A to bylo tehdy vlastně jako fakt čerstvý. Je to vtedy už jako fakt, to už je otázka pár dní. Tak to odlehčíme, jakou písničku nám dej, protože náš pořad je radiovej. Já se můžu vybrat písničku. Můžeš si vybrat jako cokoliv, jako hele, co tě tak ovlivnilo v mládí. Co mě ovlivnilo v mládí, tak já to řeknu jenom stručně. Já jsem vyrostla na rádiu, protože jako naši neměli ani magneťák, ani gramofon. A mě tak jako se rozšiřovaly obzory až teda vlastně na té střední škole, vysoké škole. Počkej, v Přerově ale bylo rádio, jo? No ne, tak to, co hrál Československý rozhlas. Tak. Jo, takhle. Ale a i v mých rodičů. Ale nebylo to špatné, dá se říct, když tady vzpomenu třeba dvě ikony. Já jsem vždycky milovala, vyrostla jsem na Valdemaru Matuškovi a Haně Hegerové. Tak to si myslím, že vůbec jako není špatné. Ano. Ale to, co bychom si teda mohli pustit, tak... Já jsem strašně ráda v mládí poslouchala, dodnes si myslím, že to je neuvěřitelná osobnost, pecka a prostě něco, Chaka Khan. Pust mi něco, Chaka Khan, třeba I feel for you. Chaka Khan. To si dáme. Bavte se nebo zapte se. Michael, Victory Show.
Jste ve světě podle Michaela, jste ve Victory Show, která je na víně. Zatím ještě pořád víno nemáme, ale dostaneš a napijeme se společně. Jako. Teď k těm začátkům, to jsem se ptal vlastně, takže ty jsi mluvila o tom, že rodiče, rádio, že jsi vlastně poslouchala tyhle ty věci, potom jsi studovala, v Olomouci jsi studovala. A byla nějaká první jako nějaká hudební skvadra, nějaká kapela, nebo jak jsi začínala? V Olomouci jsem hrála jako studentka na Fildě ve dvou kapelách. Jedna byla ryze folková, jsem držitelka Porty, prosím tě, za rok 86, Porta. Lochotin, 40 000 diváků, takže prostě nějaká autorana nemůže rozházet, že já už mládí zpívala před 40 000. Nic, to je samozřejmě humor, ale zpívala jsem v kapele Damian, což byl takový jako opravdu folk bez bicích. Ale Damian, ne Damians. Damian, on to byl Dan, byl Michal a dva Janové, jasně. A měli zpěvačku. Takže to byla kapela Damian a potom se svým přítelem, tehdy Lubošem Holcerem, jsem zpívala v kapele Znamenění dechu, která se pohybovala, byla to autorská kapela, takový jakoby jazzík, někde s přesahem do big beatu, z toho to bylo někdy do ta Morava. Jo, takže tam, folk, trošku jakoby folkloru. Do toho jazzu ještě jako jo. Tak jazz, někdy i free jazz, bylo taky jako bláznivý, my jsme zpívali na vokalíze, objížděli jsme i jazzový festivaly. No a potom ten skok od těch kapel, Damian ke Karlovi Svobodovi, jak to teda bylo, kde jsi s tím Romanem jako obcovala, teda myslím jako, že jste jako vlastně spolupracovali. My jsme se znali z rádia s Romčou. No to můžeš říct. Jako... S Romanem Holým jsme se znali myslím, z rádia. Myslím, že z Evropy dvě, to klidně. Z Evropy dvě, přesně tak nakonec. Konec konců mě vlastně Roman do Evropy 2 přivedl, ale v té době já už jsem začala hrát v muzikálech, kdy po West Side Story jsem účinkovala v Drákulovi, proto tedy ten Karel Svoboda. A Karel Svoboda mi nabídl, že mi vyprodukuje desku a já jsem říkala, Karle, děkuji, ale už něco chystám s Romanem Holým. Je takhle to bylo, to znamená, že první jako vlastně Karel chtěl, ale ty už jsi měla rozjednáno já s Romanem. Já jsem oslovila Romana, kterého jsem vždycky velice obdivovala. A na základě miluju, čeho? Mně se líbil Roman, jeho vkus, jeho muzika, strašně se mi to líbilo, takže vlastně jsem Romana oslovila, mi napíše nějaké písničky, napsal mi on, Andrej Šeban, a potom tedy vlastně i ten můj bývalý přítel, Luboš Holcer, Boris Urbánek, známe Ostrava, že takže byli strašně příjemní autoři, všechno to, shodli jsme se na tom, že já budu zpívat česky, takže jsem zůstala u českých textů, kdy mě psal Viktor Dyk, texty Vaše Kopta, to jedno a tak dále, ale první byla deska s Romanem Holým, kdy já ten repertoár v podstatě dodnes využívám asi z těch 11 písniček, 5 písní aktivně zpívám se svojí kapelou, vždycky říkám, dávám své hudební stařenky, ale pak se to, ty písničky jsou naprosto nadčasový a troufám si říci, že i teda v aranži mý kapely to hraje naprosto svěže, že by nikdo neřekl, že to je 30 let stará hudba. No a jak je to hudebně, protože ten Roman určitě na rozdíl od Karla Svobody to dělal trošku jinak, že to už jako byl ten mainstream, potom když si udělala právě desku film a muzikál. My jsme hlavně dělali přesně filmové a muzikálové věci. Takže vlastně, co ti to napadlo, že ta první deska Leona se to jmenovalo, že? S tím Romanem. Tak jak se to prodávalo? Jako mělo to úspěch? Já ti to řeknu takhle, nemohlo to mít úspěch, protože náš vydavatel, tehdy to byla kapela, tehdy to bylo vydavatelství Forte, celý ten projekt bohužel poslal Logitech. A já jsem tehdy měla sponzora neuvěřitelného BMWR, který mi v roce 1996 dal 750 000 korun na desku. Ty krávo! A to vydavatelství Forte mi vyrobilo 1500 desek. To byly ještě takže potom jako rozpočty. Potom jenom říkej, že vlastně ta deska byla neúspěšná, no jak mohla být úspěšná, když fyzicky ani neexistovala. Takže to byl takový jako průšvih. To bylo úplně co škoda, jak se říct, úsilí uměleckého podobně, tak fajn, písničky mi zůstaly v repertoáru, ale tak to, mě to bylo i líto i vůči tomu Romanovi, vůči sobě, vůči teda důvěře toho sponzora. Mám jako i příjemný klip, ve kterém hraje Jirka Langmajer, inspektora Dalgliše. Jo, takhle. No, co ti budu vykládat, tak takový byl osud někoho, kdo si řekl, tak dáme svěží desku, tady vyprodukujeme zpěvačku s původním repertoárem, takže já jsem vždycky zpívala původní věci, ať už kapele Damiana, ať už ve Znamení dechu, tady byla i ta vůle s Romanem a my jsme tehdy byli... Kromě teda tý naší, ano, jako jo.
to vlastně tvoje pecka není, že? Lásko má studiu, viď? Tak, ale potom nastoupil Karel Svoboda s nabídkou vlastně filmových a muzikálových písní. A to byly vlastně to už převzatý, to už to byly vlastně, to byly jeho. Vlastně přesně, jeho, to by, no tak nejen jeho, ale sáhli jsme do víceméně světového repertoáru, namátkou třeba single mám, tohle Eclipse of the Heart, zatmění, které... Dá se říct, že to i zabudovalo, že se to dodnes hraje v rádích a i díky příjemnému textu od Pavla Vrby. Takže jako to si myslím, že ty věci byly udělané dobře, že fakt Karel Svoboda byl zkušený. Vybrat repertoár nechal mě, to jsem si ty písničky vybrala sama, že chci zpívat. Že tě netlačil nikam. Some Days, ne, to zase on byl velice velkorysý a nechal to na mě. Řekl, jo, to je dobrý nápad, to uděláme, tak dále. Jsem se právě chtěl zeptat, nebyl žádný tlak. Jako na Karla, jako co ty, jaký byl pro tebe, nebo jak jsi to měla. Tak to bylo to byla, to, na tom se shodneme, že to byla neuvěřitelná osobnost ve světě muziky, člověk, který opravdu uměl napsat a uměl se natchnout a uměl tě podpořit, takže to, co on produkoval, tak jako to fakt uměl prosadit, takže my hvězdy muzikálu Drákula, teď hovořím o sobě a třeba Danielu Hulkovi, kterému také produkoval desku, tak jsme potom i díky Karlu Svobodovi měli ty dveře otevřené, protože rádia to hrála vlastně, a to byly i 90. léta, která byla fakt taková víc plná, ještě pořád plná entuziasmu po revoluci. A také jsme se těšili významnější přízni sponzorů, že byly velkorysejší klipy a tak to jsem netušila, jak to bude těžké v dnešní době. Teda ten opravdu urvat se korunu a, no, vlastně, a když už pečeš ty buchty, jak bych řekla, to bude ještě, prosadit je do médií. A dneska to bude ještě horší, jako po koronavirové na krizi uvidíš. Dej nějakou pesku. Co se rád dělá? Počítám se vším, ale stejně mi to vítr z plachet nevezme, protože mám muziku ráda. Tak nějakou pecku. Ještě tu druhou, tak další. Tak co dáme? Hele, prosím mě, když tady padlo, jakože já se teda miluju a vyrostla jsem i teda na, jako už velká holka, na tom jazzu a poslouchám ho dodnes, tak v roce 1986 jsem byla na nějakých bratislavských jazzových dnech a tehdy jsem poprvé viděla Bobbyho McFerrina. Dáme si, já nevím, Don't Worry Be Happy. Tak samozřejmě to, ale jako to v nejhorším, že to je zásadní, výborná věc a třeba ještě najdu něco jiného. Třeba něco s Jomou nebo McFerrin, co, Bobby McFerrin. Jo, je. Michael, Victory Show. Jste ve Victory Show a sledujete další, už myslím, že 17. pokračování, už jsme v prázdninách, takže se chystáme, konečně nám to otevřeli, nejen restaurace, hospody, a teď jako budeš vystupovat, jsi říkala, že máš připravit desku, ale hlavně jedeš na turné, já jsem to někde viděl, že těch koncertů je docela dost. Jseš očkovaná? Prosím tě, je to taková choulostivá otázka, jo, fakt, ale já se teda, přiznám se, úplně nekroutím. Vím, že tahle ta otázka jako mnohé rozděluje naše společnost. Díky do zásadně. Premiérovi a víme, a jak se jmenuje ten náš prezident. No, ale tomu tak, ani na jméno už se jako nespomeneme. Přesně takhle, takže jako ta společnost je rozdělená, ale jako já si pořád myslím, že tady žijeme v demokratické zemi. Já jsem se rozhodla očkovat pro očkování, takže já očkovaná jsem. Ale, nebrojíš proti těm, který jako odmítají, že jo? Proč bych to dělala? Prostě nechej žít, takže no. Já jsem se rozhodla pro očkování, ale jestli někdo řekne ne, jako já dověřuji svojí imunitě, nepůjdu na očkování, tak si o něm nebudu myslet, že to je hlupák a debil. Takže jako přesně jako... A mně přijde právě už moc, když vlastně řekne někdo, že buď to se budeš očkovat, anebo přijdeš do práce. No, to, když je to už nastavený, někdy to tak už jako skoro je, tak to mi přijde už přes. No, tak to už je, to už je. A potom nastupujeme my, ty rebelové, kteří okamžitě řekli, ne. Vypadáme jak blbci, že jako to děláme schválně, že chceme dělat problémy. Ale já prostě ten instinkt, že to je základní věc, jako cítím, že tyhle, jako jo, a počkáme chvilku a potom uvidíme. Takhle jsem to řekla synovi, protože mám 18-letýho kluka a Artur teda, že jestli půjde očkovat, říkám, hele Arťo, vydrž ještě, upozoruj mě tu situaci, máš dobrou imunitu, seš zdravej, nemusíš, a když budeš potřebovat nějaký PCR test, tak já, maminka ti ho ráda zaplatí, takže jo. Já jsem třeba šla, už fakt děti mít nebudu, ale jak říkám, nechávám to na rozhodní každého. Já prostě mám ráda svobodu, prostě toleranci, buďme velkorysí, opravdu.
ať se každý rozhodne. Tak kolik těch koncertů máš? To znamená, každý víkend jedeš nebo opravdu celý prázdniny? To jsou to festiáky nebo tvoje solo koncerty? Tak já právě přes léto zpívám se svojí kapelou ty svoje popový koncerty, většinou jsou to malý festivaly nebo městské slavnosti, nebo nějaký letní slavnosti a na velkých festivalech jsem se ještě teda neměla tu čest do obědy, ale zároveň třeba zpívám i na nějakých muzikálových produkcích, třeba koncerty s orchestrem Nejlepší české muzikály a ještě s kolegou Marianem Vojtko jsme vytvořili ve spolupráci s svojí kapelou program, který se jmenuje Hvězdné duety, takže i s tímto programem se objevíme na nejrůznějších openérech, třeba v Třeboni, v Lednici, v Českém Krumlově a podobně. A takové větší turné potom mám vlastně s muzikálovým programem, bo já často zpívávám, tak třeba i v divadlech, tak jako do divadla, já mám udělaný takový pěkný vymazlený muzikálový program. Takže na to podzim, je to jako vlastně, na podzim, teda vlastně. Doufejme, že... A nějaký budem... muzikál na podzim, teda jako vlastně neskušel si, nebo nebylo něco před koronakrizí, jako ve vyjednání, že se jako začala něco a přerušilo se to? Já jsem měla nějaké nabídky teda, ale třeba mimo Prahu do nějakou hezkou scénu, ale tu jsem i z časových důvodů upozadila. Třeba do krásného divadla v Ostravě, ale není všem dom konec, jak se říká, ale víceméně v podstatě koncertu se svojí kapelou, mám také skvělýho pianistu, se kterým mám program recitálový, ráda zpívávám v kostelích přednesovej program a mají mě rádi big bandy, takže jako já se jdu zaspívat swing s big bandem, protože to je swingová muzika, to je pro mě velká láska. A protože mi tady ta velká kapela zahřímá za zády, tak je to pro mě... To je ono, žádný playback nebo half playback. Ne, jako já jsem čistokrevně zpívající, 100% zpěvačka. Samozřejmě kromě Silvestránem 99 s Petrem Rychlým, že jste udělal Lásku má studiu. A já jsem myslel, že se fakt jako onemocním. Když to tady bych věděla Bobánku, tak tě hned voláme. No ne, protože oni mi volali samozřejmě. Teď za chvilku slyšíte naši pecku, vlastně novou verzi, kterou jsme udělali tady jako v dekoraci Selfie Marketu. Je to slavná pecka, že, kterou zpívala původně Helena Vondráčková z filmu Noc na Karlštejně, všichni znáte. A my jsme ji svýho času dělali. Já jsem svýho času se k ní nehlásil, protože v té době s Jarem v 97. 8. jsme byli velký androž, takže jako jsem si připadal jako popík, moc velký popík, že zlavu Machalkou. Já myslím, že ti to neublížilo. No, ale možná, že bych byl dál, protože my samozřejmě z Warneru, nebo kdo to tehdy dělal, volali, že se chystá, že Karel mi tehdy slíbil, že to bude jenom součást desky a že to nebude single, ale protože ta pecka vyčnívala, možná i díky tomu rapu, že to je vlastně moderní, že to bylo moderní. Ano, v podstatě tak. To byl nápad Karla Svobody, který si chtěl udělat svůj vlastní cover, že jo? Aby ne, že jo, ale... Ale já jsem říkal, Karle, moc děkuju za tu nabídku, já jsem strašně šťastný, že jsem v těch Jevanech byl a že jsme to tam udělali. A řekl jsem, ale já rád pomůžu ty desce, ale nechci vystupovat potom jako s tou peckou. Rozumím. No a samozřejmě se stal opak, protože nejen Karel, ale si myslím, že ta firma to tlačila, že pojďme udělat klip. Takže já jsem říkal, ne. To nebyl žádný klip. No ne, nebyl klip. To bylo jedno vystoupení v televizi. Petr Brychle, na skateboardu. Ale něco, musím ti říct, že fakt ten Karel hrozně ožil. Byl rád, že zrovna ty jako jeden z našich nejlepších rapperů že se toho ujal, on byl na to pyšnej a on tě měl moc rád, tak... Já taky, no. Mrzí mě, dobře, že neví, že se za to trošku styděl, jo. Protože si myslím, že ta věc byla i na tu dobu moc příjemná. Dáme jí. Michael, Victory Show. Udrž si zdravý životní styl a vyhraj nad stresem, nemocemi a duševní nepohodou. Adaptuj se na nový životní styl z Eskery. Adaptogeny a zinek ti pomáhají vyrovnat se změnou, podporují imunitu a jsou přírodními prostředky k dosažení tělesné a psychické rovnováhy. Kompenzují stres, zvyšují imunitu a přispívají psychické pohodě. Užíváním Eskery se lépe adaptuješ na změny, posílíš imunitu a pomůžeš si udržet nový životní styl. Eskery přispívá nejen tvé imunitě, ale i tam, kde je potřeba. Adaptuj se na nový životní styl na eskery.cz. Michael, Victory Show. Vážení a milí přátelé, milí televizní chytráci, já jsem Václav Štouravec, PHDR, a naším dnešním hostem je paní Leona Machalková. Dobrý den ještě za mě. Ano, mám pro vás 10 otázek.
a poprosím o 10 velmi stručných odpovědí, po případě třeba i Aňoně. Aňoně. Takže první věc. Byla jste v mládí ve Hvězdičkách Pioníru i v SSM? Ano. Za B. Byla jste také v STB? Ne. Proč jste se po revoluci přestěhovala z Olomouce do Prahy? Tož měla jsem tu už práci, zpívala jsem na Karlově mostě, na tržišti, na výstavišti, už tady byly první, šla jsem na volnou nohu, tak jsem zkusila. Děkujeme, to chápeme. Chtěl po vás Roman Holý za natočení desky Sex? Nechtěl. Chtěl po vás Sex Karel Svoboda? Nechtěl. Uznáte, že muzikály jsou pro zpěvák něco jako seriály pro herce? Děkujeme za rozhovor. Asi ne. Myslím, že dneska už určitě ne. Jaký se vám líbí muži? Odvážní. Jak byste se tvářila, kdyby se váš syn chtěl předělat na ženskou? No, já jsem v podstatě, již když jsem byla těhotná, tak jsem si přece vzala, že budu mít ráda toho tvorečka, ať už bude, jaký bude. Hmm. Že mu neudělám to, že bych mu řekla, že se mu něco v životě nepovedlo, takže asi bych se úplně nebyla nadšená, ale... Tak vám držíme palce. Už jste byla očkovaná? Ano, byla jsem očkovaná. To už tady vlastně proběhlo. Tak to už proběhlo. No. Měla byste tip na nového prezidenta z českých celebrit? Jaký tým? No to je těžký, nikdo mě v podstatě nenapadá, no. Jiří Bartoška. Fakt jo. A stihl by to? Ten by to dělat nechtěl. No. Děkuji moc krát, paní Leno Machalková, já jsem Václav Šťouralec, ahoj. Tak, docela to šlo. Jo, díky. Michael, Victory Show. Je sen a den je den, no a ten i ten je ráno podveden. Já nejsem on, na kterýho myslíš, no tak pardon. Snad mě teď i slyší, tak přestaň snít a hned se prober z šoku. Nejsem žádnej králevic a nechci dělat doku. Mě baví flákat se, zevlovat a lejt. Virtuální realita, internet a skate. A nechci, aby nestálo to, co má stát. Z mojí krásný ženy byl jen tlustý kamarád. Já vzdám se ti všeho, jenom ne sám sebe. Z divokých citů mě poleje a zebe. Já, ať mám spánek bezesný, mně včera sen se zdá. I když dávno nejsem s ním, mě navštívil sám král. Řekla lásko má, já spůjdu svoji píchu, já jen rád. Kvůli vám se vstávám trůnu, klenotů i katedrá. Katedrály a orály všude kolem plno trávy, vulgarita, integrita, láska to je banalita, dávno už to není, jak to má být? Tak se holka radši sebe a pojď se mnou let, já vzdám se ti všeho, jenom ne sám sebe, z divokých citů mě poleje a zebe, rád bych to hrál a tančil jako král, dneska už to holka nejde, tak radši zpědá. Ač tam mám jindy poklidný, dnes nevím kudy kam. Trápí mě sen ošidný a trápí mě král sám. Řekla lásko má, já spůjdu svoji píchu, já jen rád. Kvůli vám se vstávám trůnu, klenotů i katedrá. Řekla lásko má, já spůjdu
dneska už to holka nejdu, tak radši zpědá. Michael, Victory Show. Jste ve Victory Show, naším dnešním hostem je paní Leona Machalková. Ano, na zdraví, i na vaše. My tady jdeme na víně a vy můžete o celé prázdniny s náma soutěžit, to už jsem na začátku říkal. Dobrý? Dobrý, skvělý. Dneska je to vynastný svěží. Volařík. Volařík. No, tak teď je tady taková soutěžní jako rubrička, znamená taková soutěžní otázka vždycky pro naše televizní bubáky, posluchače Color Music Rády a Rádia Hej. Tak nějakou otázku, jestli bys něco nevymyslela. Nemáš nějaký nápad? Tak teď mě zrovna nějaká napadá. Svýho času si náš kamarád Ríša Genia Genser dával takový jako oblíbený nápoj a jel v kravím hltu. Tak co to je kravý hlt? Dobře, a protože je to docela složitý, tak jsem pro jistotu pro vás připravil ABC. Takže kravý hlt je za A. Kdy se kráva napije, za B. Kdy se Genia poblije, anebo za C. Vinný střik. Adresu znáte michael@radiobox.cz. Michael, Victory Show. Pár tvých očím z původní první desky Leony Machalkové Leona. Ano. Z Péra Romana Holého, je to tak? Přesně tak. Takže to je jedna z těch věcí, co jsi říkala, že jedna z těch věcí, hraješ dodnes. Které hraju dodnes, no. Přesně tak. Tak udělali jsme to opět u dekorace Selfie Market. Já ti moc děkuji za návštěvu. Mě bylo ctí a potřesením, jako vždycky. Můžu ti políbat ruku. Jsem poctěna. Ano, děkuji. A ještě k tomu dám samozřejmě každému tady prezent, a to je
Wow. Vynikající, jako tady celý balíčko, wow. Odvinesl tý volařík, tak se to uneseš, seš tady na kole, doufám. Nebo přesně tak, tak. Dám tady to na nosič. Dnešním spolupartnerem je mnoho cenami ověnčené rodinné vinařství Volařík od Mikulova, které navázalo na vinařské umění německých starousedlíků a které se specializuje především na přívlastková vína bílá. Pozor, je to tíha, počkej, já to radši. Přesně, opatrně takhle, děkuju. Návštěvy budou mít co bumbat. No a já doufám, že se teda uvidíme. Někde teď hrajeme s Jerem, nebo v létě se třeba někde ano. Tě pozvu, musíš se jako přijít Rada podívat, přijdu. Tak zavolám, zablbneme jako zatačí. Jo. Leona Machalková, taky. Dnešní Victoria Show, díky. Taky, děkuji moc král, patrujte se, čau. Michael, Victory Show. Hlavním partnerem Victory Show je web chlastamdoma.cz. Dalšími partnery jsou Eskery, doplněk stravy na podporu imunity a zvýšení odolnosti vůči stresu. Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11. A počítačová společnost Mikenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey.